Zkoušky u písemného sčítání a očítání. Než se na ty zkoušky podíváme, tak napíšu tady lehoučký příklad. 3 plus 5 rovná se 8. Já mohu o tomhle příkladu říct, že 8 minus 5 rovná se 8. 3. Já to napíšu vedle, takže 3 plus 5 rovná se 8, protože 8 minus 5 rovná se 3. A když to vemu zase ze zadu, 3 plus 5 rovná se 8. 3 plus 5 rovná se 8. A takhle bych mohl pokračovat pořád dál a dál a dál. Tohle to nám teďka pomůže při těch zkouškách písemného sčítání a odčítání. Takže já si tento příklad zapíši jako písemné sčítání. První sčítanec 3 plus druhý sčítanec 5. Podtrhnu, vypočítám podle pravidel písemného sčítání. 5 plus 3 rovná se 8. No a teď budu pokračovat tím, protože. Takže tady mám 8, takže z součtu se mi stane menšenec z tohohle sčítance minus 5 se mi stane menšitel, podtrhnu, vypočítám podle pravidel písemného odčítání 5 a kolik chybí do 8? 3. A podívejme se na to. Rozdíl se rovná prvnímu sčítanci, takže když tohle platí, tak si sčítání a odčítání pomohlo. A my jsme zjistili, že jsme počítali dobře. Pojďme to vyzkoušet, jestli to bude platit i pro náročnější příklady. 36 plus 23 potrhneme. 3 a 6 je 9. 2 a 3 je 5. Napíšeme zkoušku pomocí odčítání. Takže, jak jsme to tady dělali? 59 minus 23. 3, a kolik chybí do 9? 6. 2, a kolik chybí do 5? 3. 36. 36. Počítali jsme dobře. Vrátíme se ještě tady trochu nahoru. Jestli to bude platit dál, jestli k odčítání jako zkouška bude sčítání, tak to uděláme stejně. Nemusí jinou barvičku rozdíl se stane prvním sčítancem, menšitel se stane druhým sčítancem, potrhnu, vypočítám 5 a 3 rovná se 8, 8 rovná se 8, tato dvě čísla se rovnají a my víme, že jsme tady počítali dobře. Vyzkoušíme si to tady, tady zapomeneme, že tohle byla nějaká zkouška, vememe tenhle ten příklad a pojedeme dál. 36 plus 23, takže teď jsem si zapsal zkoušku, podtrhnu 3 a 6 je 9, 2 a 3 je 5, 59, 59, počítal jsem správně. Tak, vyzkoušíme ještě na náročnějších příkladech. 19 plus 71. 1 a 9 rovná se 10, 0 napíšu, jedničku připočtu. 1 a 7 rovná se 8, a 1 je 9. Zkouška pomocí odčítání 90 minus 71. Vypočítám 1, a kolik chybí do 10? 9, vrátím tu desítku. 1 a 7 je 8, a kolik chybí do 9? 1. 19, 19. Počítali jsme správně. Teď se podíváme ještě, jestli to funguje na odčítání. Příklad 81 minus 56. Počítám 6 a kolik chybí do 11. A 5. Vrátím desítku. 1 a 5 je 6 a kolik chybí do 8. 2. Napíšu si zkoušku, jestli jsem dobře počítal. 25 plus 56, vypočítám, 6 a 5 je 11, jedničku napíšu, jedničku připočtu, 1 a 5 je 6 a 2 je 8. 81, 81, počítali jsme správně. Takže prosím, když vypočítáte jakýkoliv příklad na sčítání, při zkoušce vám pomůže očítání, když vypočítáte příklad na očítání, při zkoušce vám po, pomůže sčítání.